Já a tady ďábelská dvojka pro tebe ten počítač vyhrajeme. Kde bereš tu jistotu? Protože ona to chce. Na místa? Připravit? Počkat. Někdo není na svém místě. To je lepší. Teď! A teď zahájím operaci náskok. Vyhrávám! Pluje ke starému mlejnu. Ne, Fixlísko, ne! Au! Lopatky, nechte mě, au! Chraň kačenku, au! Chraň kačenku, au! Krať tlačenku!